Perla Group uvádí. Zdravím, vítejte v pohodlných židlích, můžu vám nějak pomoci? Ne, díky, jen se porozhlídnu. Tak jo, dejte mi vědět, kdybyste něco potřeboval. Páni, tahle židle je vážně pohodlná. A tahle židle je ještě pohodlnější. A tahle je nejpohodlnější? O můj bože, jak je to vůbec možný? Ne, to není těmi židlemi. Je to mým zadkem. Mám ten nejpohodlnější zadek na světě. Můžu si sednout kamkoliv budu chtít. Kamkoliv. Máte rakovinu zadku. Rakovinu zadku? To je zkrátka, když máte rakovinu zadku. Pane bože, jak se to mohlo stát? Hele, zamyslete se, neseděl jste na něčem radioaktivním? Oh, takže... Kolik času mi ještě... Zdravím, vítejte v pohodlných židlích. Znal jste, Cliffa Millera? Koho? No toho chlápka s pohodlným zadkem. Jo, toho, ne. Ani ne, vždyť přišel do mého obchodu asi na 30 vteřin. Jo, no, chtěl, abyste dostal tohle. Vážně? Tak jo, asi. Jo, přeju hezký den, pane. Co to, kurva? Perla Group 2011.